Ježíšku E. Milý Ježíšku, jsi to někde? Jo. Tak. Prosím, pánové. Budete potřebovat oba mikrofony? Jo. Dobrý den, toto je Martin Kučera. A toto je Vojta Paukner. Přicházíme k vám z Neratovic, což je malé městečko poblíž Prahy. Vypadá tam asi takové. A studujeme tam v Sextě na gymnáziu Františka Palackého. Spolu, my jsme totiž taková dvojka už od školky, jsme vytvořili projekt Milý Ježíšku, kterým jsme o Vánocích udělali radost mnoha lidem. Takže o co šlo? Vojta se jednou o prázdninách nudil a tak přemýšlel, co by mohl dělat. Rozhodl se vytvořit projekt. On totiž vždycky, když se nudí, tak začne dělat na nějakém projektu. Třeba teď zrovna se snaží sestrojit parní stroj z konzervy na rajský protla. No a tak jsem přemýšlel, kdo v době finanční krize plní dětem z dětských domovů jejich vánoční přání. Když jsem nad tím tak přemýšlel, tak mi došlo, že jsem právě vymyslel další projekt. Hned jsem s tím šel za Martinem. Na projektu jsme začali zanedlouho pracovat. Jo, a já jsem vlastně ještě měl říct, o čem ten projekt jako byl. Takže šlo o to, že jsme umožnili běžným lidem jednoduše zakoupit a zaslat konkrétnímu dítěti z dětského domova jeho vytoužený vánoční dárek. Naší základnou se stala webová stránka milýježíšku.eu, která vlastně fungovala jako jednoduchý inzertní server s přáními. Web jsme spustili dne 6. listopadu a od té doby to byla jako fakt jízda. Lidi nás dělali na Facebooku, na Twitteru, psali o nás v novinách, mluvili o nás v rádiu a na stránky se během 3 dnů podívalo asi 15 000 lidí. Všech 300 přání, které tam byly, tak bylo zarezervováno ke splnění a lidi se nás ptali, kdy budou dostupná další přání. Nakonec jsme řešili nečekaný problém. Nevěděli jsme, jak rychle zapojit do projektu další dětské domovy. Nakonec se nám jich podařilo zapojit 19 z České republiky a dalších 5 ze Slovenska. Po úspěšném druhém kole jsme dohromady splnili 473 přání. Náš plán do příštího ročníku je zapojit více dětských domovů z České republiky a ze Slovenska a dále také projekt rozšířit do Spojených států, kam se chystáme na rok studovat. Celý projekt jsme uzavřeli videoreportáží, kterou si můžete prohlédnout na našem webu. V rámci této reportáže jsme navštívili 2 ze zúčastněných dětských domovů a v jednom jsme přespali. Tak to by bylo od nás asi všechno a kdyby vás cokoliv ještě třeba zajímalo, tak se nás můžete odchytit během dne, rádi si popovídáme, anebo potom třeba napište e-mail. Děkujeme za pozornost. Myslím, že už budeme nabíjet na Vánoce takhle v březnu, ale vypadá to, že na konferenci ano. Dotazy poroty? Mě zajímalo, čím jste začali. Jestli jste začali vlastně dětskými domovy, nebo jste první udělali stránku a jak jste pak pokračovali vlastně s propagací? No vlastně vzhledem k tomu, že Martin je ten, co programuje a já jsem byl ten, co s tím přišel, tak vlastně první, co bylo, že jsem šel za těma dětskýma domovama, obepsal jsem vlastně e-mailové adresy, které jsem našel na firmy.cz a vlastně začal to tou komunikací dřív než tím webem. To jste se snažili propagovat, nebo jak to pokračovalo? Vlastně Tak my jsme vlastně, to bylo úplně nečekané, my jsme to nějak vůbec propagovat nepotřebovali, s čím jsme vůbec nepočítali. Vlastně Vojta poslal ten odkaz jedné naší spolužačce a ona to sdílela na Facebooku. A to bylo jako úplně celý, prostě během několika hodin to mělo fakt jako stovky sdílení, sdílela ta skupina Stydím se za svého prezidenta, která měla asi 80 000 lajků nebo něco takového. Takže jako my jsme fakt nemuseli dělat vůbec nic. tak. Já se zkusím věcně zeptat, ty děti z těch domovů, když si tam píšou to přání, jako sledujete nějakou zpětnou vazbu toho, že třeba oni když tam píšou, co by chtěli, k čemu to třeba využijí a je pak možnost, aby ten dárce jako viděl, že teda jenom se nerozdávají dárky, ale že prostě je tam nějaká jako kdyby i vlastně, řekněme, zpětná vazba od toho člověka, který je obdarovaný. Tohle by mě zajímalo, jestli jste o tomhle modelu přemýšleli. My jsme o tom modelu samozřejmě přemýšleli, ale my jsme tam v té pozici jenom jakoby toho inzertního serveru, takže vlastně záleželo na tom dětském domově. Většinou ten dětský domov třeba přišla nějaká odpověď třeba i s fotkou nebo jenom poděkování, takže velmi často tam ta zpětná vazba byla. Samozřejmě nemůžu teďka říct, že byla u všech těch dětských domovů, ale většinou to vypadalo, že tam něco bylo. Chtěl bych se zeptat z pohledu toho marketingu, PR, sociální sítě, vy jste říkal, že jenom vlastně jste poslali jeden odkaz a pak už to jelo. Máte něco naplánované na ten další rok? Co jste se třeba naučili, co použijete, co fungovalo, abyste ten projekt
projekt ještě víc rozšířili? No, tak já bych řekl, že toho moc jako naučenýho nemáme, protože my jsme prostě nechápali, jak se to stalo letos. My jsme prostě fakt pro to neudělali vůbec nic. Ale prostě to fungovalo. Tak jako máme fan stránku na Facebooku, která má asi 1000 lajků, takže tam určitě to budeme sdílet a většinou, jako když jsme tam něco dávali, tak to jako docela hodně lidí lajkovalo a sdílelo dál, takže nějaký základ máme. No a potom třeba měli jsme rozhovor v Mladé frontě, takže se známe s redaktorem z Mladé fronty, tak nějaký jako znalost máme. Já bych k tomu dodal, že myslím, že asi hlavně můžeme těžit z toho, že jsme studenti prostě a že tím se můžeme lišit od ostatních projektů. Tak v tom případě vám, pánové, děkuji. Vojtěch Pauchert a teď jsem se chtěl Martina Kučeru, omlouvám se. Děkuji za váš projekt, za váš bohulibý projekt. Myslím, že bude fajn, myslím, že si zasloužíte minimálně potlesk. Tak, pánové, můžete si sednout a poprosil bych, aby vás tady teď vystřídal Dario Kolar s projektem Šikovné ruce. To zní taky dobře. Tak. Nás je poněkud